Dobrý den, tak já bych vám tady chtěl představit novou hru, je to zatím ve fázi dema. Tady, když si dočtete, jo, hra se jmenuje Parasites, to znamená Paraziti. Když si tady dočteme, tak tu hru vyvíjí jedna osoba. Je to demo, aby poběží to jenom na nějakých základních FPSkách. Tak, nemáme jinou možnost, než no, hrajete nějaký tutoriál, není marný se na něj kouknout, když si myslím, že jsou tam nějaké nedostatky. A já tady předběhnu rovnou do té hry. Scénářem této hry je, že na Zemi dopadl nějaký meteorit a přinesl parazity, které vyhladili lidstvo. Po lidech tady vlastně zůstali takovýhle zombíci. Já tomu říká zombíci, nevím, jestli to má nějaký jiný název. No a my jsme jediný přeživší. Tak, probudíme se tady. Tyhle jeskyni. Já jsem teda přidal víc světla, abyste tu vůbec něco viděli. Tady najdeme, najdeme tady hned baťoch, zásobník, pistoli, nějaký Makarov. Tak, jo, tady nějaký šípy, které se budeme potřebovat vůbec. Tady mu. Tak, něco, no, tady je takový trošku vytomíní, ale teď tak to zrovna nevidím, ne, nepotřebuji. Tak, potemej. Tomu to už něco možná připomíná. Tak já se tady bafnu tohle a jdeme ven. Tak kufry jsou zamčený, ty musím rozmáklit, ale musím si na to udělat nejdřív sektoru. Jo, teda odemykat těma lopikama, ale na to už musíte mít nějakou zkušenost. Tak jo, je to ženská postava, jinou možnost tady nemáme. Nevím, jestli to tak zůstane, nebo je to jenom v rámci toho nemá. Tak, tohle ta princezna vůbec není nějaká atletka. Neumí ani pořádně běhat, neumí pořádně ani chodit. Tak, já tady teď mám hledám dva takové klacky. Takovýhle, máme jeden. Slyšíte, jak se hned zadechává. Jo. Jo. Tak, rovnou si tady něco řekneme k inventáři a ke craftingu. Inventář s tabulátorem, ale všimněte si, že nevidím do baťohu. Tak, chcete vidět do baťohu, musíte ten tabulátor přidržet. Teď se odevře i baťoh. Tady přijdu do craftingu, se která ve chvíli, kdy máte materiál, máte aktivní tlačítko a ono to vyrobí. Vy se do inventáře. A sekeru si dáte sem, což znamená i chladní zbraně. Pistole nám padla sem, což je trojka, tohle je čtyřka. Já si tady rovnou nabiju zásobník tím způsobem. Si tady rovnou uklidím. Tak, právě tohle si dáme sem. Tak, trojku Rkem nabijeme. Tak, ty pistoli budu pak říkat něco pozdějiš. Půjdu tam zpátky. Tak, ona má samozřejmě na sebe i nějaký rozervaný oblečení. Tak máme šanci najít si jiný oblečení, nebo si ho pak můžeme upravit. Takže čtyřkou vezmu sekeru do ruky, musím tady pokleknout. Tak tohle to vám určitě taky něco připomíná. Už na to, že někdy tady to odevření těch kufrů je teda opravdu trpení. Není to vždycky, některý se odevřou hned, ale některý jako opravdu šilení. Možná je to schválně, my jsme některý odmykali. Opa. No, tak. Tak, v demo máme za úkol tady přežít 24 hodin, ten čas nám tam běží vlevo nahoře. Ura, tak, tady jsme našli baterku. Já vám hned řeknu, co s ní. Přidržím tabulátor. Baterka nám tady někam spadla, hodím jí sem. Máme ji na tom popruhu toho baťohu na rameni, takže LKML si ji můžeme zapnout. Tak, kraču. No tak, o to jde teda zase. Tak, třeba si tady budu sbírat, budu akorát také ty hadry. Víc tohle momentálně nepotřebuju. Ježíš, ta hra na mě hnusná. No, tak bylo zrovna lehce.
se někdy vyplatí rozbíjet. Teď třeba si vezmu taky lano z toho. Pro vás. No a jdeme ven. Tak už to můžu zasnout, že to tady stejně nepotřebuju. Tak hru najdete normálně na Steamu, ale musíte si to tam zadat do vyhledavače. Aspoň tady česká stránka. Takže tam zadáte to. Nevím, co mi to zase dělá. A občas dělá takovýhle divočiny. No. Musíte tam zadat to v tom anglickém tvaru, to THE Parasites. Dvěma se, myslím, že tak. Tady je hodně zvířátek. Jo, tohle to nechci, ho. Tady je takový... Ježiši Maria. No. Chci vezmu jednu tu šňůru. Chci si rovnou vezmu tohle, možná nevím, jestli budu potřebovat. Hook, ale jestli vůbec budu dělat. Už nám hlásí, že má žízeň, takže zmáčkněte kvěčko a máte takové hodinky a vidíte ten svůj stav. No, takže když se chcete napít, v inventáře kliknete pravým, použít, tady si nastavíte, kolik toho má vypít z té flašky. No, ono se napije. Tak, správně. Tohle to dostáváte za běhání. Úplně zapomněl, jak se do toho leze. Co pak ještě podíváme? Teď nemám čas teda. Jo, tam máte takový staty toho, co si expíte ty své schopnosti. Co tak na to podíváme v noci, jestli teda si ji dožijem. Ale náboje, to nebýváme často. Zase nějaký, jinak se dá koukat do těch aut, zatím tam taky toho moc nenajdete. Tak já tady teď sbírám všechny ty hadry, protože to, co asi budete nejvíc potřebovat, jsou právě hadry. To oblečení roztrháme na hadry. Nějaký prášky proti horečce. To tady nějaký můžeme dostat, asi nějakou infekci pravděpodobně. Jo, lékárničku. Takže už po mě nejdou. Tak, jinak jestli si myslíte, že skam je... Tiše. Jo, ale... Jestli si myslíte, že skam je těžká hra, si zahrajte tohleto. Tak. Rovnou, když jsme tam nešli, tam přijedu, co s tím. Tady takhle zvaně sundám, nový si oblíknu, ale bacha, my jsme je tam hodili i s tím plným inventářem. To tam jde sice přeházet, tohle to dám rovnou zlikvidovat, tohle si dáme sem, tohle to dáme asi sem. Pokud to chcete otáčet, tak to otáčíte R-kem. Tak jiný, to máme. A já to všechno zase roztrhám, protože tohle to nepotřebuju. Ale spíš právě budu potřebovat ty hadry. Nejdou dávno dohromady, dávno nejdou. Teď já nevím, co to bylo. Mám jeden a spojili se, že jo? Tak uvidíme. Tak, tohle je jelen jenom. To tady zve. Tak. Tohle já nepotřebuji ani jedno. Tak, další hadry. Jo, nějaká malá chybička. Tak,
kontrolem si sedáte takzvaně, nebo přikrčujete. Na klasický ohledání, shift, běháme, mezerník, skáčem. Tak vás nikdo nejde za tím. Co se dá odevřít hned. Tak tady ty totemy vám tady dávají, když se trefíte, tam flašky s vodou. Když se na to podíváte, tak dobrou chuť. Kde jsou? Dál po té cestě, tamhle je takový barák. Já to zkusím vzít tamhle, tamhle vím, že je takový letadlo. Tak a nejdřív si tady udělám trošku pořádek v tom inventáři. Co vím, že nebudu potřebovat z likvidu. Nádry. A je ta flaška ještě. Tak, kolik jich mám? 10, crafting, tady si vyrobím jehlu a následně si můžu vyrobit takhle šitíčko. Nyní si můžu opravit tyto tričko, já jsem tady sem tričko ještě vůbec nenašel. Takže máme upravený tričko. No a já tady takhle někam vyrazím. Tak mám vůbec toho pití, sakra. Jak dlouho tam vydržím. Tak, tady je takový letadlo. Padlý. Takže bychom někam letěli. To už asi někam nepoletí. Meny. Tak, prostě by si dala nějaký jídlo. No když jenom na ten tabulátor kliknete, jako klepnete, tak se vám odevře jenom ten malý inventář. Takže když chcete mít něco jako rychle přístupný, tak to mít takzvaně po kapsách. No, respektive v těch legínách a v tom tričku teda jako. Tak tady. No, myslím, moc není. Jo, nešlo. Myslím, že budu docela ještě jedno lano. No to je, no to je myslím stejně není. Koukám teď v tom. No ale musím podívat na první zombíky. Vidím, že ještě na mě nevyběhly žádný, ale tam už jeden pobíhá. Ježiš, to už mám zase žízeň. Nebo ne? Myslím si, že jo. Jo. Tak, nikdy, teď se to teda povedlo, jdu sejmout jednou ranou. Ale to jim... Čic. Jo. Ale když drží tu sekru, tak se nenapije. Jo. To. Zase jsem vzal do ruky. Ona byl zrovna nechce, ten drát zrovna nechce.
Behind all the sheep. Nic. Vás jde. No, bacha. Oni nejsou moc. Ale co dělají? Tak co mi to teda povedlo zase náhodou. Ona i to, co jí zase vadí. Nebo to taky blikne, jak se něco děje, jako já nevím teda co, asi ta žízeň. Zase. Nevím, jestli tady vydržíme. Zvoně bez vody. Nevím, jestli to ještě něco nenajdem. Ale no tak. Začátek dost nepříjemný dobrá. Ty zombíci nejsou ani nějak moc slyšet. Potřebuji sem pití, ale píš. Ještě hadry. Uvidím nějaký to tam. Přijme se si neuděláme luk, to je ještě jeden. Tam vodu nemá. Pěkný parchanti, oni se nenechají jen tak. Dá se to někde, no. No, už mám zase žízeň. Jak mám tí vody vůbec? Tak, blížíme k večeru. Já bych vám tady pak chtěl jenom jako něco ještě ukázat, ale nejdřív bych se tady potřeboval. Čistě ještě jeden. Jo, tohle je jeden. Musíme zastřílet. A musíte mířit. Trefovat jako hodně dobře do hlavy, bacha. Aspoň ještě jednu vodu dochučit. Není nic. Tady, no, tady stejně myslím, že můžeme hned na začátku. Co se mi muší? Ale někdy bacha ta stamina tady jako... Asi žízejí. Dáme tam proběhnout. Bez toho ujele neuhnit, je. Mě, že? No, tam taky dokáže vlíst. No. A to je tak všechno, co tady asi tady vládnem. Tak, já si tady zatím lezu jenom, nebo se kouknu spíš, kolik tam bývá. Chce se zase napít. Domácíme? Nevypadá.
Jo, je tam, ale se to v té knihe jako víc vidět. Tak. No, schovám. Trvou a piju. Já si víc vody se obávám, že nemám. Mně to se obávám, že do rána nevydržím. No a je to tady. No, to začíná tady takhle. Dělá takovouhle neplechu. Tak jo, a abyste něco viděli, tak já tady trošku nastavím víc světla. No, to mohu stačit. Tak, to je tady, čeho máme vůbec. Vůbec má. My se tady něco dělá. Ty zbraně jsou tady na luk toho, ale můžeme si udělat luk. Jo, jenomže. Na milej luk. Totiž. Tak mám těch provazů, sakra. Tam jeden ne, ne dva. Já si udělám ještě tohle. Dávejte si pozor, měli byste mít to inventáři místo. Mně už se párkrát stalo, že mi ten luk třeba, nebo takové ty věci, které tady mám ještě vůbec, mi prostě někam vypadly. Já jsem ani nevěděl, kam jsem o to přišel. No, tak jestli je to... No, už to začíná. Čas mi to tady také začíná lagovat, pak to zase také naskočí. Počítač za to nemůže, ten mi jde asi tak na 30% maximum. Já jsem všechno stáhnu teda na minimum, takže... Tak, ještě jednou. Takže by to neměl být problém. Tak já jako nevím, kam se ten luk vejde. Když ho dáme vycraft, vykazuje to. Tak je kliknu a mi vlastně skočí. Bojím, abych fakt u něj zase nepřišel. Co jsem takový vešel. A mohli bychom se tady dopáskovat. Jo, v tom to nejde, no. Je taky. Jde ho vyndat. Vypít náboje. Páskovat. Dát trojku. No, teď to nejde zase pro určité. Už to tam nasadila. Ne, není tam. Co tam nedala? Mhm. Často tady já tak nějaký koniny divný, nevím proč, nebo jestli ten, kde ho mám. Myslím, že tohle už asi potřeba nebudu, jestli tím, že mám baťuhu, taky možný. Nějak nenapadlo. Si dám celý spíš ten obvaz, nebo se mi tak moc nepotřebuju. Tam dám jednu. Jo. Jak z baťuhu to nevytáhne. To si předtím nevšim. Já jsem si to tady automaticky dával. Tak. Ještě jednou. Kolik je 11 minut. Musím ještě přežít. A já jsem si chtěl udělat ten loop. Pokud to chcete obracet v tom inventáři, tak takhle R-kem. Jo. No, je tady problém už asi. Já bych zkusil vyrobit ten loop. Co se s ním stane? Já se ho nevidím, tak nevím, kam skočí, jak to jo. Aha, bezva. Jo, máme luk, to. Tak, zombíci tady běhají. Oni lezou tady dolů. Tak, když se kvůli jich jde, jo. Tak se divím vždycky, že to začíná nadovat. Já už jdou další a další. No, tak.
Měl to tady nějaký příkusy, co? Je zajímavý, že to někdy dělá, nikdy nedělá, ale já nevím proč. Jako... Na chvíličku. Znovu. No, pak to vyskočí zase, jo, takže bohužel ta hra tam má něco divně. Tak, dobře. Že tady to nemáme šanci přežít, jako prostě to je... Tak, já tady jenom také kouknu na to, no, na to pepině blbě. Na to ovládání. Jo, tak tady máte jednoduché ovládání, pak tady máte také klávesnice, ono tam i ukazuje, jako, které klávesnice jsou vlastně použitelné. No, takže klasické ovládání. Fkem většinou je ta interakce, tabulátory, inventář. Jo. Tady máme takhle vlastně přednastavený. Tečkem přecházíte do nějakého bojového módu. Bacha, je tam samozřejmě anglická klávesnice, takže máte možnost, že tady kliknete, tak si to můžete samozřejmě přenastavit. Tak. Jo, tady jsou pak takový, na jaké můžeme sednout třeba. No, tady to zase běží třeba, jo. Tak, blbý je třeba, že se komu dostanete do inventáře. Vůbec. No, ani na ty hodinky. To se nemůžu teď kouknout. Má na ty hodinky, jo. Tak, na tom. Máme zase hlad. Kam? Jo, zase svítlo. Nevím, proč se mi to stává. Jako tohle to není hrou, ale... teda mnou počítačem. Si myslím, že to je někdy fakt v tíře. Tak. Musíme jít tady pár střelit. No, oni jdou takhle tou jednou ranou, ale fakt je musíte trefit jako dobře. Běhu. Malou píko. Víte si, že když lezu na to křídlo, že tam mu nevyskočí. A je to jedno, stejně tady umůžu. Já tady hlavně umřu pro to. Už zase. A tady vlastně umřu na únavu, stejně. Protože se nemohu jít kam spát, tak prostě... Tady umřu, jo. Ta únava mi tam prostě klesá a hotovo. Teď nevím to jídlo, jestli je plný nebo není. Na inventář. No podle mýho nám jich to tady pošlo strašně moc a ta hra tady už prostě jde do řiti. No, nevím se, kolik tady je. Já jsem chtěl zkusit ten luk ještě. Dva. Zkusíme někoho jinýho. A jo. Ta šipy se rozbíjejí. Teda co on. Takže vidíte, že vlastně ta kolizní zóna tady dokonce je větší, ono nejde střílet ani tady skrz tyhle ty díry. Přeba mi dal slíku. No, to byl konec, no. Tady už to šlo. Jo, tak máš šíp v hlavě a není mrtvý. Jo.
že ten lutej není zase tak extra účinný. Nesnáším tohle to míření. Jo, proč? Kdyby dostal zásah. První osoba tady nejde, nevím, jestli to jenom v rámci toho demo. A nebo jestli to bude opravdu jako pevný nastavení v té hře. Jo. Nepůjdu. Přijme to tak na druhou stranu. A už to zase běží. No dáme nám nějaké leze. No, takže než tady umřem, tak si tu aspoň trošku zastřílíme, kolik mám ještě nábojů. 20. To je divný, že třeba přes to střílet nejde, ale spadnout tam můžete, jako jo. Takže si myslím, že tady má jenom malou chybičku a trošku se na to křídlo taky nezdržuje. Aha. Jo, tak to budou dělat ty zombíci. Se ty začaly hejbat, jo. Takže... Takže jasný, co se děje, no. Vidět, tam byli vlastně, tam je z okýnka, možná můžem asi nepojet, že tam někdy skříli skrz kraj, tak celně pochybuju, že to půjde skrz okýnka. Můžem to zkusit. Já už to zase neběhlo. Je tam nějaký, pojďte se na mě podívat. Se nehybá. No, tak to vidím, že to je třeba do okýnka. Bylo by to dobrý, tady prostě skrz to okýnko. No, takže oni tam krásně takhle uvízli v tom metadle. A my ho tam teď asi nedostaneme. Takže nějaký pod náma. Přijde si. Je tam vleze? Ty už něco. Máme asi žížu. Dobrý. Krvácení většinou se nám tady přestane řvát. Máme tam to samozřejmě obvazy, ale to je zajímavý tohle. Tohle není počítač, to je něco hrou. Jsem nenašel, že by mi správně ukazovalo krvácení, většinou jsem to poznal, že jsem měl krev pod sebou. A ona je sice od krve, ale krvácení je tím, že vlastně vám to tam kape dolů na zem. No. Tak. Pokud si chcete vyrobit obvazy, tak samozřejmě crafting. Máte možnost tady z těch hadrů uvázat, jo, nějaký lano. Jehla z kostí, rokpěti, myslím, jo, z kostí dokonce. A těch je tu dost, oni vždycky, když je zabijete, tak oni po chvíli jakoby schořejí. Zůstane tam po nich prostě halda kostí. Takže jako prostě je tu do. Ty flašky, už máme ráno. Teď je. Jako svítá takhle, jo. Teď ti zbývá. Tady asi sedneme schválně, jestli dokážeme přežít. Jo, docela hezky svítá. Já jsem teda samozřejmě přidal to světlo. Jo, tady nám oznamuje, že je unavená. Nevím,
ta únava, jestli to jakoby je ještě 20 hodin, že pokud si neschrupneme, tak prostě tady umřeme, nebo jestli to je v tom dnu, já nevím. No, fakt nevím. Takže ono teoreticky tady přežít nedokážeme. Tam mě mrzí, že se tam nemůže dostat zpátky. Já mám peříčka, abych si udělal šípek. No, ale to vidět, že? Ty kráso. Parchanti. Jo, Podle mě to tím, jak oni si začnou pohybovat, tak to tady prostě padá. Tady blbneš. Prostě tady střílím do okýnka. Jo, tady jste. Šáci. Aha, zase. Takže tady trošku problémy. Ty kolizní zóny jsou tady. Jo, tak nespadneme přesně. Bojové poměrně hrábly. To je to. Já to ještě. Tak nemůžou líst potřebovat šídlo. Běhá tady zombie, který má na hlavě helmu. A když ho sejmete, tak si ji můžete vzít. A je. Nech to takhle. Přesně tušil tohle. Jo, tohle vyšlo. Kam jdeš? A musíme se dopáskovat zásobník. Tak mi zbývá. Tohle nemáte šanci ustát. Mně pak, když si všimli, jak běhají, tak prostě do té hlavy netrefíte. A nevím, na kolik rán je ustřílíte. Já mám pocit, že 8 rán do těla je prostě neustřílíte. Vím, no trošku stáhnu zpátky to světlo. Že to zase až moc. Je ještě nějaký. Počkej na ten motor. Mně se tady teda jakoby jednou podařilo přežít, ale co? Musíte jít pěkně doufám, že? No, je tam ten. No, tady dám takhle. Přiběhne z druhé strany. To je všechno. Evidentně. Tak tady skvěle. Když tam tak ještě zůstalo. Jedno, dva vidím. Takže tam nikdo není. Takhle na kraj nepřijdete. Tam má takový divný pohyb, ona se někdy jako rozběhne. Tak to tady dělá chůzi. Koupeme dál toho inventáře. Jo, to asi, to se mě možná podívat nejdřív na hodinky. A na tom. Jo, vidíte, únava, že ještě se můžu také napít maximálně. Jo, a nemám. Byla tam ještě jedna.
No, to nejde, tak vám to taky krásně oznámí. To... Já tak to fakt neměli už. Tak ještě umřeme je žízní. Jsme tam sice ještě ty lekárničky, ale... Že nám teďkom dochází, tím jsme unavený, stejně umřeme. Ono to nestihnete, ono vás to pohřbí stejně. Do té doby vás to tam stejně prostě pohřbí na tu únavu. To... No, teplota tu dole. To červený zmizelo, takže se krvácení asi fakt zastavilo, ale vůbec jsem si nevšiml, že by někde krvácel. To si myslím, že je tady docela blbě udělaný, že jako nevím, co mi je pořádně. A to bychom asi měli vědět, že jo. Máme díru v ruce nebo něco takového. Divný odpočet, co? Nevím, kolik jsme začínali. Ještě někdo. Když měl vodu, tak jsem ještě možná se skočil a šli jsme si to s nimi vyřídit. Budeme jsme to zkusili. Umírá. No, takže nová hra. Jeden tvůrce. A už mi to tam... Ale životy mám prostě pořád. Zkusím... ...tebě nepomohlo. Nic to neudělalo, co? No, máme žízeň. Únava. Chybí mám minuta 40. Teda umřem prostě. No, co nechtěl. Jo, no jenže mi to začne lagovat, jo. No, zkuste je trefit do hlavy, jo. No, tak se to teda povedlo zrovna. Ty kráso, to je dobrá. Nebo já. To jsem tady čekal, že tohle bacha škorpion tady třeba leze. Hadi jsou tady. Jsou vás. Ne, že ne. Počkej, tak... No, to je jedno, nás to stejně sejme. Ještě jeden, jo. Jdeme na ferovku. Ty krásu, to je dobrá. Na jeden. Nevím, jestli stihnu nabít. Můžu zkusit sejmout. Pistolí. Ještě mám ti pro... Když se ten škorpion dělá takovýhle bordel, jo. Tam ještě jeden. Si to furt přibývá, já nevím, ale... No, takže dá se tohle, takhle jsem se daleko ještě fakt nedostal teda. No už, až posud, až se jde. Hlavně, že tam furt obcházím, že jo. Debil. Byl tady ještě jeden totem někde? To najdeme vodu. Tamhle je to stejně jedno totem, že už je, hele, kuda. Už je po nás. Ale je to prázdný, tak prostě to. Ještě někam, že jo. My jsme byli, ne? No. Deset vteřin. Bude po nás. Nevím, jestli se to počítá. Já jsem přežil, nebo nepřežil. Jedna. Přežil, jo. Tak to byl první, to se mi nepovedlo. No. Tak nějak to bylo i naposled. Tak jo, takže nová hra, Paraziti. Pokud to na Steamu neuvidíte, tak to tam, jako jestli jsem to říkal nebo neříkal,
Tak to tam musíte zadat do vyhledávače. Přesně tak, jak je to psaný v té angličtině, takže to T-E parasites. Ono vám to sice nabídne, ale upozorní vás to, že to je pro vás nevhodný obsah nebo něco takového. Protože tady zase nějaká nahota. Jo? Když ji stíknete do nahá, tak tady bude prostě nahota. Takže vlastně, ono to určitě nikdo natočí. Se nebojím. Takže proto nám to nevyhazuje s tím jako v nabídce. Jo? Musíte si to nechat vyhledat. Jo, samozřejmě to zadarmo, je to demo, takže nainstalujte, hrajete, jenom tohleto, dál se nedostanete, dál to nejde. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno, nebo respektive pro tuhletu hru. Úplně všechno, nezapomeňte, že to tvoří jeden člověk, takže ho zase hned tak nekritizujte. A je to vytvořený v Unrealu, je vlastně ten engine právě taky na tvorbu her, i bez toho, aniž byste museli úplně umět programovat. To, že má zájem, může začít. Takže děkuji za pozornost, mějte se hezky a shledanou.